Tak dobrý den. Já vás vítám u dalšího. Je tu ozvěna na to AI opravy. U dalšího dílu podcastu, který se jmenuje Hidden Podcast. Tentokrát s umělkyní Marcelou potnovou. Zdravím. Čau. Zrovna se nacházíme u tebe v ateliéru. Někdo by mohl říct v perníkové chalupce, když si dívá na video. <laughs> no, ne, no je to ateliér ve Vršovicích. Jsem tady teďka po Avu a vlastně jsou tady ještě další tři ateliéry. Tak a jak se dostala z tomuto ateliéru? Um, Denisa Václavová v rámci 4 plus 4 dnů v pohybu mě oslovila. Vlastně Jsi se výstavu? Ne, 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 ale budu mít. Hmm. v Plánu. A kdy to bude? Já si um, skáču do V pohodě. Žiju taky to každý rok, nebo každý dva roky, takže to se určitě bude konat. A vlastně, že oni různě chodí po avu nebo zajímají se o uměleckou scénu a vždycky si někoho vyberou čtyři lidi na dva roky. No. Natvrdo. Na na můžeš odejít dřív? <laughs> asi můžeš, ale je to to super. Bylo by smutný, kdyby zarešla. No, asi. Akunit, ja. Já, jsou tu dohromady čtyři lidi a uh -huh. všetci, vždycky vyhodí všechny naraz a da, daj nový. Jo, jo, jo. Takže a sedli jste si všichni čtyři, tak jo. tři lidi jste z jednoho ateliéru uh -huh. a čtvrtá je… Market která vlastně je s Avou taky, takže my jsme se všichni už znali dobře. Ale ne ze, stejné... ne, ze stejného, ze stejného. Ateliér. Ne, ateliéru, ze stejné budovy. Tak, tak, jsi tady spokojená, koukám. Jo, jo, jo. Je to to pro Je no. fajn, že vlastně lesně třeba Liban je veliká, je tam hodně lidí a my jsme tady v centru schovaný. Vlastně vedle parku, to je hezký. Jo, můžeš chodit, máš tady blízko kino pilotu. Hmm. Jinak pijeme tady, nebo já piju čaj. <laughs> Zázvorový. Jsem mám trošku, se omlouvám, že ne, můj hlas není stoprocentní dneska, tak piju u toho zázvorový čaj. Tak jo, a skončila si před, to už bude skoro rok, na AVU. Ty si končila s Matějem Pokorným. Yep. A Anna skončila před váma rok. Yeah. A tak máš nějaké z toho deprese? Nebo myslíš na to, že, by bys se zráda podívala zpátky do ateliéru mezi lidmi, lidi? lidi. Um, asi ne. Pardon. Uh, já jsem uh, docela ráda. Uh, Abo bylo fajn, ale uh, mám pocit, že k ní můžu být kritická a že v mnoha ohledech uh, možná je ta kritika důležitá. Um, bylo to vlastně pro mě prostředí, který um, mě jako dalo hodně a bylo to jako platforma pro zkoušení různých experimentů. Na druhou stranu um, vlastně jsem čekala, že když jdu na akademickou půdu, že tam to prostředí bude podobně jako smýšlet. A byli... Jak, jak jsem narozuměl smíšlet. Smíšlet. Stejně jak ty. No, nebo tak, že když, co si představíš pod jako pojmem akademická půda, si myslím, že tam třeba nebude spousta zášti, závisti, nenávisti napříč ateliéry a že vlastně nebudem tak jako hodnocený a souzený dle toho, že patříme třeba do no nějakého ateliéru, ale že bychom mohli být souzený dle toho, co třeba děláme konkrétně my. A ne, že máme nálepky a On to dál... Ty nálepky se teďka řešila v podcastu s mistrem Jan, Jan Vytiskou. Hmm. Že mi připadá, že tady ten umělecký svět, ať jsou to redaktoři nebo kun historici, že vždycky lupnou nějakému umělci nějakou nálepku a už se s ním celý, celý život nese. A mám pocit, jako, že mnoha těch umělců tu ani nálepku jako s ní nesouhlasil, že ty jejich vlastní věci, co oni dělají, tak jsou úplně o něčem jiným než ta nálepka, která jim byla kun historika a kteří by měli být jako kapacity v tom oboru jako hmm. při, při, přilepeny. A toto je je právě ten podcast, který se to snaží. <laughs> A takže co, jakou myslíš, že váš atelier kresby te, tehdy, ještě když jsi tam že o Petrbuka, jakou si nesl nálepku? Takže ti nejlepší zavu. <laughs> <laughs> no, to jsme často slyšeli. A, A vlastně, tak to, to není špatná nálepka, no, ne? Tak to ne, ale když je vlastně vedení, který je konceptuální, na čemž není vůbec nic špatně, je to super a myslím si, že je právě dobře, když je místo, kde může být lidi, který, nebo kteří prostě s něčím zabývají, ale mít zároveň jiný názory, mm. to je skvělé. ale vlastně uh, už tam prostě třeba nebyla nějaká větší uhledoplnost a uh, No, nejlepší, nejlepší výsledky hodně prodávání obrazů, že to taky vlastně špatně. Jo, jste komerční. Asi. Neděláte to ze srdíčka. <laughs> jo, tak to, to, to aj, myslím, teďka se nespomenu, jak se jmenuje ten člověk, co maloval takový hyperrealistické no, obrazy lesů. Teďka měl v galerii kvalitář výstavu, zazmaloval vesmíry, to nebylo zase. tam to trošku, jako podle mě ta kvalita trošku klesla dolů, ale tak jakože že Tomáš Vaněk, která ještě rektor, tak mu vyčíte, ale jakože komerčně, komerční a že se snaží za přitom, když se dostaneš někam na školu, tak výsledek je toho, že, že, něco umíš a dokážeš s tím uživit. A to by si měla uvědomit, že je akademie výtvarných umění. <laughs> tak to, jak se jmenoval? Nevíš. Já myslím, že Adam Kašpar. Jo, Kašpar, jo. Já jsem to měl už na jazyku. Tak aby, musíme ho zmínit, když už jsem ho zmínil, aby nebyl smutný. A aby přišel, když tak do podcastu. <laughs> Co se týče tvé studie, tak ty jsi byla víceméně skoro celou dobu v ateliéru Petr Petrboka, ale zkusila jsi buď semestr nebo dva semestry, teďka nevím, u Pauliny Olovské. <laughs> Čím tě zaujala, kdy, když, tak, Funguje to tak, že on přijede na avu, ten je to ateliér uh, hostujícího pedagoga, což funguje, že každý rok ten ateliér má jinčího pedagoga, nevím, kdo to vybírá, asi rektor. A začíná to tak, že ten pedagog přijede na avu, má přednášku o sobě a když někoho zaujíme, tak ten člověk si podá přihlášku do toho ateliéru a čím tebe zaujala. Paulina. Byla to performerka, dělala video a hlavně malovala. Mm -hmm. a já jsem tak jako různě nebo malovala jsem různé věci za celou moji avu. A tehdy mě někdy v prváku ve druháku, mě zaujaly starý časopisy, jako burda, a takové platený věci, masky a tak dál. A <hým> pak jsem viděla, že vlastně ona dělala podobné věci. Hmm. Malovala taky, měla takový období pletených svetrů a to mě hrozně zaujalo. A proto jsem si přála ji poznat. No a teď vlastně to skončilo jako nějakou dlouhodobější spoluprácí, kdy vlastně za ní jezdím do ateliéru a vlastně povídáme si o umění a tak dále. A to se bavíte asi anglicky. Ona no je Polka. <těk> jo, jo, jo. Ale už mě něco málo polsky, Já už někdy něco <těk> rozumí. A ona teda má ateliér v Krakově, nebo se tam jenom narodila? Uh, má tam uh, v Rabce. V hrabce má ateliér. A teď je v Aténách. A v to je něco? Hrabka je v Polsku, u Krakova, asi uh -huh. hodinu autem. A já právě teďka pojedu do Krakova za Monikou Chlebek a předtím ještě do hmm. Katowice za Pavlem Sobčák. tak jsem se chtěl zeptat, jestli nemáš nějaký tip v Krakově na nějakou galerii. A nebo co? <laughs> <laughs> to no, tak asi, asi někde na náměstí. Ale mohl by si spodívat uh, do akademie, tam je třeba Olivia Svolen. Že mm -hmm. bych tě seznámit. Um, jako studentka. Um, jo, jo. To asi A tam je to vlastně taky takový zajímavý prostředí, protože vlastně oni mají um, něco jako tahle naše místnost je třeba pro celý ateliér, pro 16 lidí. Jo, Takže vlastně hm, moc jich musí pracovat doma a jako nemají třeba takový luxus, jako my máme na Avu. A čím to jako, že ta, tady vyloženě ta budova akademie vznikla, to, že to bude akademie, tak tam se asi tak toto nestalo. Že celý atelier má takovou malou místnostku? No, tak hm, já myslím, že to je jako třeba jenom ze nějakých socioekonomických. Hm, by mohli štureč. jako malovat do kostela. No. <laughs> tam by mohli být jako každý student 100 metrů čtverečních, mm. 6 metrové stropy a jeden. Ale jo, tak třeba je to Krakov, tak to může být něco jako brněnská favu nebo ještě někde. Protože Krakov jako... není úplně... Jo, že, tak ve Varšavě asi bude, mm. bude největší akademie. Tak jo, tak díky za ty. já se tam určitě podívám. Možná udělám i aj the best of AVU, teda Akademie, <laughs> jestli, jestli, tam narazím na nějaké lidi. A když jsme u nějaké jako té spolupráce, nebo jsme se bavili, jako že si navštívila Paulinu Olovskou, tak jsem se tě chtěl zeptat ještě, jsi na nějakou akci ve Světová jedna. Mm -hmm. A to byl nějaký taky hostující umělec. Jo, jo, bys mi to objasnila. <laughs> jo, tam byl Basim Magdy. Mm -hmm měl tam být vlastně po nás i Ai Wei Wei, ale bohužel na to nedošlo tehdy. A jinak si Magdy maluje a dělá i videa. A myslím si, že to určitě stojí za to vidět. To je ten, co si kopil pár obrazů, jo? Kdy, jo. Co byli v Hirenur. <laughs> jo, a teďka vysí v Bazilii. Jo. A kde je u něho doma, nebo? jo. jo. A posal poslal ti fotku. Poslal fotku. Je pro tebe důležité, kde ten, kdo ten obraz má a kde ten obraz vysí, nebo mm. chceš prachy a jedeš dál. No tak to ne. Když to řeknu tak škaredě. To ne, to rozhodně ne. Je to důležitý. Uh, samozřejmě fajn, když je to v nějaký sbírce, to je asi nejlepší. Ale... No, tak jako všechno je sbírka. Jo, ale tak jako sbírka, která je třeba nějak veřejná, nebo jo, že když se má někdo v umýváku, tak um, to je asi uh, pro mě takový jako. Hm, což furt na titulněme internet. <laughs> <laughs> Ale samozřejmě veřejná sbírka mm -hmm. je lepší. A chodou okolností, a myslím, že to taky někdy s někým řešil na podcastu, mě bylo vyčteno třeba při doplomce obhajovách, a že ve obrazy nejsou do obýváku, což je vlastně spíš kompliment od pana Kokolí než než hejt. <laughs> to, to jsou takový zase to, To je takový to tunelové vidění jak každý mm -hmm. přemýšlí tak, jak on dělá věci a to je to samé, jak říká, že teďka je vedení spíš konceptuální, takže je konceptuální věci a si myslím, že lidi by se měli naučit, já se to učím taky, trošku otevřít se novým věcem, mm -hmm. i když jako... To, Prostě nevidět jenom tu svoji věc, ale snažit se pochopit a to tu druhou a člověk se u toho naučí spoustu věcí. Hm, určitě. A když jsme se bavili ještě o té světové, tam byl hostující nějaký mistr a, co, a vy jste měli nějak, jako ten, jak se jmenuál? Basi Magdy. Basi Magdy a vy jste, Magdi, hmm. jste měli společnou výstavu. Výstav. A jak to proběhalo? Jako, jste si sedli a za týden jste vyšutlali výstavu nebo byl to nějaký další proces? Byl to nejdřív proces online, protože tam byly vlastně další holky z Gruzie, ze Švýcarska a to tak dál. Takže um, to bylo všechno nejdřív online a potom přijeli a vlastně nějak do týdne jsme to dali dohromady. A vlastně bylo to skvělý, že my jsme fakt jako spolu trávili většinu času což myslím, že jako není uh, není jako podmínka, ani se to vlastně jako neděje u těch výstav, že se většinou přijde někde na poslední den, pověsí se to a řekne se ahoj. A tohle bylo skvělé, že tam bylo vlastně jako přátelství a nějaká komunita v tom zahrnutá. A teda vy jste tak týden jste byli spolu a to jste se potkávali v té galerii nebo... V... Jo, ale šli jsme na oběd, na večeři, do kina a, jsi ještě v kontaktu? Jsme, jsme a taky vlastně něco plánujeme, ale to je zatím tajemství. No. Wow. Wow. <laughs> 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 ještě ne. A ještě když jsme se bavili o těch obrázek v obýváku, konzultuješ někdy s kupcem, kde je to nejlíp dát? Jestli se tě někdo zeptá, ale mám tady vyfocený obývák a kam bys to lupla? Jo, ještě se mi to nikdy nestalo. Většinou všichni přišli s nějakým místem. A pak se pochlubili fotkou. A byla si vždycky spokojená. Víceméně jo. <laughs> jednou, jednou vlastně jsem ten obraz viděla blízko dveří, tak mi to přišlo taky zvláštní, ale, ale, vlastně proč ne? Uh -huh. Tam je taky dost často vidět, když procházíš, že ona už stále dveří. No A Filip Kurka má jeden obraz na záchodě. Jo. Hm. Tak Více tam. informací v podcastu. <laughs> Tak jo, a se musím zorientovat ve svém mm -hmm. textu. Jednak líbí se mi, že jsi jeden z malou umělců, co má na svém webu portfolio, které saháš do prvního ročníku na avu. Mm -hmm. Děkuju. <laughs> Jakože je dobrý, když ten člo když někdo jde na umělce se podívat, a ať jsou to i studenti nebo kupci, že tam vidí nějaký ten proces, mm -hmm. že většina, vě vě většina případů, co vidím, že člověk už začal dělat toto, a už, už si připadá, jako že, je v tom, že má v tom nějakou sebevědomí, tak mm -hmm. lupe, dává si do portfolia jenom ty v úzovkách jako nejlepší pecky. A myslím, že je důležité, aby ten člověk. Aby, když je to portfolio, tak aby tam šel vidět nějaký ten vývoj a člověk se může i podívat, jak ten, člověk, jak ten umělec co sám vyvíjel. Ty jsi o tom tak přemýšlel, nebo jsi so tam prostě luplal? Um, já jsem to asi brala nějak vážně už tehdy hmm. a přijde mi, že to u mě rozvíjí nějaký příběh. No. A, um, takže určitě se tam dají najít jako různé věci. A za ty roky nějaký že momenty pohody nepohody krize a tak. A, a myslím si, že je to jako důležitý, mm -hmm. že vlastně třeba taky jsem se dostala o diplomky, nebo vlastně celou AVU jsem jako bojovala s tím, že jsem ještě student na AVU. A vlastně pak někdo přišel jako po avu a řekl, no vy jste teprve ještě po avu, takže nevíme, jestli budete ještě dál malovat. Hmm. Nevíme, jako jestli je vaše, jako, pod, jako je fajn vás teda podpořit třeba nebo ne, nebo ještě si to musíme promyslet. Business. No, ale jako vlastně já tím chci taky ukázat, jako že jsem tady už dlouho a že vlastně jako nepřestávám malovat a nebudu přestávat malovat. Já. Jsme Tady v tom ten tento podcast, za náma jsou nové věci. Já. A na tom webu máš to portfolio rozdělené do tří kategorií. Je to, je to rozdělené nějak logicky nebo prostě, jakože tady ta uprostřed byla taková nepohodička, ta tři, třetí, poslední portfolio už je nová volná? Ne, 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 to, pardon, to třetí je uh, diplomka. Uh -huh. Takže od té doby dál. No, takže to tak nějak po dvou letech rozdělený, aby to nebylo moc. A teď už, já nevím, jsem asi někde na čísle, 130, 150 obrazů. Počítáš si to, jo? Teďka jsem si udělala katalog, nebo oh. takový komentář k obrazu, kdy vlastně mám pdf a každý obraz mám popsaný docela dost, protože vlastně mám tam vždycky hrozně moc detailů, a každá ta věc něco znamená. Tenhle obraz se třeba jmenuje vnějšek vnitřku a je o tom, jak vlastně neustále něco stavíme v sobě a něco budujeme a ta perníková chloupka může být třeba jako symbolem nějaké nenasytnosti a tam potom i jako prorůstá a vlastně je to, že jak člověk je vlastně neustále měnící se bytost. Tak to v tom taky myslím nějak rezonuje a e, za další třeba, že když se peče perník, tak e, nejdůležitější ingrediencí je stejně čas. A teď vlastně jako by ke každému obrazu mám jako spoustu vlastně věc. nebo možná to neplatí ke každému obrazu, nikdy pak chci, aby jako ten divák přemýšlel jako sám a zase se znejstil a třeba ho jako něco šukovalo a začal jako potom dělat nějaký změny. A co se týče toho procesu, to mě zaujalo, jak říkáš, že, že píšeš těm obrazům spoustu věd, tak mě zaujalo, že tvůj proces malování obrazu je, že začneš větama. Pak skice a pak začneš lupat ten obraz. Yeah. A myslím si, že ještě vlastně jsem jakoby jiná v tom, že každý můj obraz vypadá trochu jinak. Uh -huh. A to, jako myslím si, že tam jedu více či méně nějaký jako jednotný malířský styl, který občas, jak říkám, je víc nebo méně podobný ale myslím že si, že je to rozpoznatelný. A mě by asi nebavilo milovat jednu a to stejnou věc dokola. Mm -hmm. a myslím si, že možná tady v Česku to není úplně ještě zatím, zatím trendy. Že... A tak myslím, že když maluješ, že vždycky, ten rukopis vždycky tebe poznat. Mm, děkuju. <laughs> Spousta lidí jako se v tom ne vždycky shodne, ale, ale já si myslím, že je taky. Že jen když dokážeš koukat, tak. Uf. On je tak... si chce ulehčit práci. Tak hmm. ti do toho, co a tím to ulehčíš. <laughs> Máme ještě spoustu času a spoustu otázek. <laughs> Pamatuješ si třeba nějaký obraz, jak vznikl? Kterými vety? Abo... Spíš je to takový slovní komentář. <laughs> Nejsou to úplně možná věty, ale spíš, že na začátku vždycky práčuji s nějakým tématem a ten už potom bouchám barvama na plátno. Ale... Ale... Ale prima, prima. víceméně jo. To je voda na vodu. Tam si Google, jo. <laughs> na makrý. Ano. A jak, jak tě, tu si sedneš prostě do gauče a začneš jako psat ne? Jak ten obraz, nebo to, jdeš po ulici a napadnou ti nějaké věty? Spíš je to jako takhle napadá. Pracuji vlastně s nějakým tématem, který je třeba u mě momentálně lidský zásah. A to už vlastně je takový téma, který řeším asi od čtvrtáků a někdy ho řeším, jako, že jdu třeba um, do lidského zásahu v prostředí. Co se týče třeba klimatických změny, někdy ho řeším v mezilidských vztazích, teď ho řeším víc na poli identity. A, um, takže vlastně kroužím tady mezi tím a chodím prostě jako různě, pozoruju lidi, čtu, a na základě toho mě vždycky něco napadne. A je to třeba tak, že um, včera jsem krájila brokolici a napadlo mě, je, plně úplně nápad na úžasný video, který jako se těším, až budu dělat. A vlastně, že mám tady nějaký kresby, pastelem, uhlem a i potom mal by k vašem. Uh, mám tady i nějaký objekty a vlastně chci dát dohromady ještě nějaký videa a, a bude to tak. A ty videa to jsou pro tebe novinka, ne? Já si říct, že jo, já jsem, nebo jako já natáčím uh, dlouho. to, ne, to... to <laughs> A to vystřihnu. klidně to tam nech. Ale ne, natáčím už hodně dlouho, ale. <laughs> uh, ale vlastně, když jsem to moc nebrala vážně. Já se ale přijde mi, že hrozí moc jako pohybu a děje, se děje i na těch mých obrazech. Že by to vlastně bylo úžasný, kdyby to, co je na těch obrazech, se vlastně dalo i nějak do pohybu. A to by musela být nějaká kola, že jsi po mojí hlavě nevím, jakou máš představu ty. Jo, ale jsou tam nějaký momenty, kterých by třeba šly jako který by třeba šly natočit a to. Tím ale chci říct, že vlastně mě hrozně baví cestovat, jezdit, hrozně um, natáčet jako města nebo nějaký jako lidi a vlastně z toho taky hodně čerpám, když maluju, takže to může být vlastně, uh, mám jako několik uh, jako nápadů, kterým bych chtěla s tím videem udělat, ať už jako třeba nějaký komentář, ale nedoslovný. A jako komentář, třeba jak je tam leto oblko prostě v té chaloupce, mm -hmm. tak vlastně s tím by třeba něco mohlo jako souviset, ale pak už třeba i něco jiného. Jako, já mám teďka v hlavě jako obraz, jako nějaký velký opus pomalém, po, po, jako ve zpomaleném záběru, jak je tam třeba 20 lidí, tam je nějaký tvoje set design a takový mm -hmm. oživělý obraz. No. Ale bude to náročný jestli tady toto <laughs> No Tak úplně jako tohle ne. Mm -hmm. Tak to úplně nemyslím, ale tak je to. to je docela dobrý nápad. Takže no, jezdí... Jako mám něco rozděleného a teď už jenom potřebuju dovíš do nějaké finální fáze. Takže jezdíš po světě a no. natáčíš lidi bez jejich vědomí. <laughs> no to úplně ne asi. Jako, ale tak když se zeptáš člověka, jestli si ho může natočit, jo, tak... Ne, no, tak uh, někdo mě řekne, že ne, to je jasný. sleduješ Instagram sami o To je takový, jak já street fotografie, tak teď uh -huh. jak jsou ty iPhoneky, tak se rozdělá nová vlna a to jsou street videographer. A že jsou, nejsou to záběry fotografické, ale záběry a, a videozáběry. A on mm -hmm. se zaměřuje spíše na jídlo a na Itálii, ale tak je to. Asi tam neřeší jako otázky identity a nějakých lidských vztahů, mm -hmm. ale možná by, by se mohla podívat, jak to lupe. Jo. Tam bych se mohla podívat. Nějak se řešila i definice reality v té diplomové mm -hmm. práci, a tak jsem se tě chtěla zeptat, jak ty definuješ realitu podle tebe? Uh, myslím, že Ježíš Petr je přesvědčen, přesvědčen, jsme byli spolu naposledy, že žijeme v simulaci. Uh, já právě to jako zkoumám. Uh -huh. uh, to pro mě nebylo stranice reality. A zatím žádnou definici nemám, a, ale myslím si, že dneska je docela těžce rozpoznatelný, co je reálné a co není. A um, myslím si, že je, že by bylo fajn si dávat pozor na vlastně zličťování nějakých třeba technologických aspektů, nebo i třeba nějaký obalový kultury a tak. Obalová kultura je jakože obaly jako obaly, nebo obaly jakože my se obalíme oproti všem? <laughs> ne, obaly jako obaly. Po, že přijde že mi, no ne, tak to taky, ale že přijde mi, že dneska je třeba důležitější ten povrch hmm. než obsah. A to právě může být ten obal nebo nějaký pozlátko něčeho. A vlastně už nejde moc do hloubky potom. To, je, to jsme trošku naučili od těch Instagramů a scrollování. Půl sekundy na jednu fotku. <laughs> a ale prezentuješ své věci na Instagramu? Jo, jo, snažím se. Takže, pro tebe realita je víc vnímání sama sebe, víc lásky. Asi, asi být nějak víc v sobě kotvený a dávat se pozor na to, co přijímám. Mm -hmm. A vlastně víc přemýšlení nad tím, co dělám a co nedělám. No tak jako se psycholožce, tak je to občas dobrý přemýšle mm -hmm. do toho. No to je To je možná jako je nej, jeden z největších, věc, nejlepších věcí, když chodí člověk psychologovi, že on klade otázky mm -hmm. a ten pacoš pak třeba se o tom popřemýšlí. <laughs> no, to je správně. A co se týče t, uh, nějaké pohody, tak já si myslím, že největší pohodu ty máš ještě doma na Vysočí někde jezdíš mm -hmm. celkem často furt vidím nějaké fotky, jak běháš v louce. To jsem se chtěl zeptat na otázku. Máš raději les nebo louku? Ah, to je hrozně těžká otázka. Les, louku. <laughs> Prosím. Ale asi les. Asi les. Teďka. Uh, no, já jsem se tam Můž narodila. Tam tělo, Dobře. Já jsem se tam narodila. A uh, uh, vlastně pořád uh, se mě Praha úplně tolik nelíbí. A pokud tady být jako úplně nemusím, tak jsem spíš na Vysočině. A můj sen je vlastně postavit si tam roubenku a veliký atelier, hrozně veliký. A někde tam nesamotě prostě malovat a pak to jen taky jako posílat do světa ty obrazy a obce se podívat do Prahy a, pak cestovat a do New Yorku, pak zase na nějakou výstavu a tak samozřejmě a do Soulu a Takhle jen prostě tak kombinovat tyč... s tou přírodou. Co se týče tvého procesu, tak chybí ti tam jedna věc, jako ateliér a pak ještě velká knihovna. No. A tu Roubenku máš představu, že, že ti ji někdo postaví, nebo si ji postavíš sama? Já mám přítele, <laughs> který stavil Roubenku už, takže to myslím, že je úplně v pohodě. No. <laughs> Roubenka, to je ze dřeva, čistě. Mm -hmm. Jo, ale tak můžou tam být jako na straně, může být zeď někde. Mm -hmm. Musí být jenom, nemusí být A jenom. Ale my jsme ten obel, si funguje <laughs> Ale tam bude i ten velký ateliér vedle. A ateliér bys chtěla, aby byl spojený s tou roubenkou, nebo aby to byla zvlášť Spíš, budova? Uh -huh. hmm. A bude tam moc, budeš tam mít jako červené tlačítko nechodit? Jo, svetílko. jo, určitě. <laughs> A, a ještě, budeš být. Uh, no samozřejmě, myslím, že počítá. A pak určitě dva psy. A možná poníky. Uh -huh. Proč poník? <laughs> to je prostě, já nevím, poník je úžasný. Jakože on bude s sebou ateliér a budeš ho malovat. <laughs> jo, no. Mám už docela dost poníků namalovaných a jak mě pořád baví. A tak poník to je takový jenom na srandu, ne? No, já. <laughs> <laughs> tak my z by to zvládli, ne? Jo, ale nějaké tak nějaké ono jako uveze i dospělého koně, ale já bych samozřejmě na něm jako nejistila. Mm. Ne... Já jsem viděla taky nějaké video na Instagramu, že prostě kuň vešel do kuchyně a, mm -hmm. a lízal dětskou hlavu a už bylo to <laughs> původě. Možná až pak přijedeš za pět let k nám na vysvětlenou dělat poského znovu tak. Možná už, budu mít, mít. možná, už budu mít na hlavě lisinu a bude mi, <laughs> bude bude horkost, slízat sůl z hlavy. <laughs> tak <jo>. Dostatek soli. <laughs> a tento plán máš jako, chtěla bys to teďka do pěti let mít? Jo, jo, asi jo, Ještě budu tady chvíli v Praze, mm. samozřejmě. Ale ta příroda je prostě super. A nějaký jako takový garzonku v Praze bys si nechtěla nechat? Mm, asi jo, možná jsem jako živo občas přijet, hmm. to bude asi potřeba. Ale radši, když věkáme, tak radši někam jinam. No, tak to zahraničí, s tím mám taky nějaký plány. New York, uh, <laughs> Proč zrovna na New York. Uh, spíš jako, uh, to je asi jedna z prvních uh, měst, nebo jedna z prvních měst, co mě napadlo, ale spíš to bude jako, budou další města. A si, že... Hamburg, London. <laughs> tak, v Švíce, je mm, tak je to švýcarsko, příjemně. To je dra. tak. Tam je ten uh, Brusel. Bru art Basel. Basel, ne Brusel, mm -hmm. Tam bys chtěl vystovat. No a já myslím, že jen kdo by nechtěl. <laughs> no tam je to složitý, no. Musíš se přihlásit je tam fee několik mm. peněz a když už se přihlásíš, tak musíš slíbit, že když tě vyberou, že to na 100% tam pojedeš nebo je zaplatíš yeah. ty prachy. A to dělá hodně těch art fairů, takže nemůžeš si říct, ale zkusím dneska v roce 2025 z galerii, prostě zkusit těch, které se dá art a teďka ti 10 se dá řekne, že tě bere a můžeš rovnou položit galerii, že se nedoplatíš. A je to nestihneš. to <coughs> je hrozný, no. A jaký máš ještě plány za mm, No, si to chceš nechat. No, jako něco je tajný, ale jako jsou tak nějaký rezidence, výstavy, mm -hmm. takový normální věci. Jsi v životě umělce. A jak sleduješ, jak sleduješ rezidence? No, to nějaký web, myslím, art něco? je jako webu několik, ale myslím, že Uh, já spíš třeba jako googlím různě podle zemí a yeah. tak. Řeš uh, Slovensko, Artist Resident Bratislava <laughs> a upeš e-maily. <laughs> třeba, třeba no. Že tak mám pocit, že jde najít víc, ale taky je to prostě, je to otravný, protože um, um, musíš přečíst spoustu věcí, teď něčemu třeba věnuješ jako deset minut čtení a pak zjistí, že tam je malýma písmenkama napsaný, že to je třeba jenom pro lidi z Norska, nebo ne, prostě. Ne. Ale, no a, a takhle prostě, že jde to hrozí moc času. A pak vlastně třeba přicházím na to, že je docela smutný, když vidím, že třeba v Americe nebo v Anglii, dejme tomu i v Norsku, plně kdekoliv, mají spoustu uh, jako cen a spoustu grantů, který jako podporují umělce a my tady jako nemáme skoro žádnou jako grantovou podporu, která by byla nějak jako velká. Uh -huh. Tak tady jediná cena, kterou má, co ta cena kritiků, ne? Hmm. Jo. A to je tak jako zvláštní věc. To je. A jinak tady bývaly ještě nějaký... No výhoda byla to, že dřív byly diplomky aspoň v tom veletržním paláci, to ještě zařídil mistr, jak se jmenuje, knížák. Hmm. Ale tak protože on byl ředitel Abu a je ředitel veletržáku. No, tak tady je fakt jako nic muslení. myslím si, že zvlášť pro tebe bylo fajn podporovat mladý umělce. Ať a... už by to bylo koupí obrazu do obejváku, nebo... nebo jo, přesně tak. Tak ty jsi měl vlastně první solo výstavu v jeden galerii, ne? Mm, jasně. Co to, musí dát na web. <laughs> no, a pak v vlastně lesi jsi si docela držela um, a Jiřího Petrboka nevystavovat, když vlastně jsi ještě na avu. A má to nějaké výhody a nevýhody, ale jedna z těch výhod je třeba to, že um, můžeš furt zkoušet a jako nějak se rozvíjet. No to je pravda, jak, byla vystavuješ, tak jako oni už ti řeknou, hele, musíš toto, toto ma, už prostě. hmm. a už lupeš prostě a nerozvíjíš se. Jo. A tak jako výhodně ti neříkal, co máš, ale jsi tam nalupala, co jsi chtěla. <laughs> yeah. To byla vlastně první to bylo, to bylo v první várce Petr Blogetnička. jednička. Mm -mm. Byl takový mm -mm. na punk ještě. A to tak, jde. člověk se učí. A to si pamatuju, tam pak za tebou přišel pedagog, jak se jmenuje? Martin miner. Martin miner. a to je téma, který bych chtěl s tebou pootevřít, že ty jsi ho nějak něčím vyléčila. <laughs> Jestli chceš o tom mluvit o svých jako nad o svých schopnostech lečitelských, spirituálních? Um, asi asi, že ne tak úplně docela, ale uh, jako zabývám se nějakým alternativním léčením. Mm -hmm. Ale jsi spirituální? <laughs> <laughs> ne, ne, ne. A tak nějak ta spiritualita mm -hmm. podle mě z těch tvých obrazů celkem dá cítit, ne? Mm, asi jo, ale je já spíš jako... Čteš um, Freuda. <laughs> no, jako ta filozofie pro mě znamená hodně a rozhodně bych nechtěla říct, že jsem nějak zospirituální spirituální a tak, to ne. No, tak Jung byl hodně spiritualista, mistr. To jo, no, ale já teďka jsem se spíš zamilovala do Heideggera. Mhm, mm to je um. filozof. Jo. A dobrý? Dobrý. Já se to trošku bojím, máš nějakou... Uh, Filip Kartousek má, chce teda chce se z filozofii nějak no, polaškovat, tak jako bys mu první knihu doporučila. Um, tak třeba Heidegger a Zen. Zen? Je tam hodně japonského Zenu? Uh, Víceméně, jo. A Heidegger ještě žije? Asi ne, že? Ne, ne, ne. A v jakém roce to napsal mistr? Uh, to napsal někdo jiný. Jakože o něm. Jo, že to máš takový jako první seznámení, protože čistá Heidegger je takový náročný. Jo, že musíš... To jsem právě taky jako... S Monikou Hníkovou jsem řešil toto téma, že ona je celkem sečtělá a jakmile začne psat o těch svých věcech, tak už lupete jak prostě texty, jak Vanjous. A... Je, je. Neříkám, že to špatně, ale už to podle mě pak jako trošku odchází, ztrácí tu nějakou konekci s těmi, s těmi ostatními lidmi, co nejsou v tom sečtěli a myslím si, že to pak, pak to trošku tomu umělci samotnému, umělci samotnému trošku škodí. Sice mm. jako, že historici se si řekl, že to je dobře napsané, ale Řekněme si jako na rovinu, historik asi nemá moc peněz, aby si koupil obraz. <laughs> Nebo jako filozofové. Hmm. A ne, to to jsem řekl blbost, ale myslím si, že je důležité jako sepsat složitou věc, tak, aby ho pochopil každý. Hmm. Že jo, tak když se není ta živost, vřelost, tak hmm. je tam jenom nějaká chladnost a super slova, které jsou cizí, tak je to blbý. No to ale pra... když se to jako nějak všechno spojí dohromady, tak mám pocit, že to může být fajn. Jo, ale musí, musí, musí tam hodně práce na tom, no. To mám tak, hmm. no, čím víc práce, tím srdíčka, yeah. <laughs> pak to, pak člověk má z toho ráda tě ostatní. Uh -huh. A plá máš teďka nějaký plány? Vystavující? Uh, Plánuju samostatnou výstavu tady v Praze. A ještě vidíme, jestli to vlastně bude tenhle rok nebo ten další. Mm -hmm. Tím je to v procesu. A protože že teď už jsem po avu, tak vystavovat asi můžu. A kolik, kolik potřebuješ času vědět dopředu, že budeš mít celou výstavu? Zvládneš to za měsíc? Nebo potřebuješ no, půjdu? asi, asi klidně měsíc. Jo. Um, já to, já vlastně každý ten obraz, mě třeba trvá týden, den, dva, tři, mm -hmm. většinou jako týden, den, ale teď je pravda, že jsem trošku zpomalila, protože vlastně jako nechci jít na nějakou kvantitu a vždycky jako si říkám a představuju si, že bude vyset v nějaký skvělý galerii a chci ho dotáhnout do, do toho bodu, mm -hmm. jako aby vypadal fakt jako na to, že tam může vyset. A um, uh, no, takže takže klidně i ten měsíc. A myslím si, že mám jako hodně věcí, které bych tam zrovna mohla dát. A teď vlastně jsou veliký. A uh, právě tady v Česku mám pocit, že zase nemáme tak velký galerie, kde, kde by se to dalo jako totálně zaplnit třeba 30 velkými obrazama. Všech tam bude méně. Do by se, do do by se... No, tak to by bylo skvělé, samozřejmě. Bylo to, že jak má zase ten problém, že to je veletržní fáze, že to tam nasekané do těch půkání. Mm -hmm. Ale uvidíme, co se co čas nadělí. Ponze, ale by si vystavovala? Ha, těžká otázka. Um, asi, asi. zatím nevím, mi mm -hmm. ještě nebyla schopná, ještě jsem tam nebyla. A nebyla jsem schopná úplně uh, si vlastně načíst všechno a... Um, si svůj ocelitý, vlastní názor. A jo, o celý ty kauře. A ne, no. nebrat jako názory všech a považovat je Zas. Přesně tak. Chceš čá? <laughs> ne, dík, Máš dobrý? Jo, super. Pak uh, vrátíme si zpátky k diplomce, kde jsi napsala, že si poprvé dělala nějaké velké formáty a že jsi u toho uvědomila spoustu věcí, které můžeš převést i na malé formáty. Mm -hmm. A co to, co jsi teda uvědomila u těch velkých formátů, co můžeš převést do toho malého? No. Um, já si myslím, že je skvělý vzít si nějakou malou věc, kterou můžeš hrozně moc nazvětšovat. A vlastně, když bys třeba maloval jabko, úplně malinký, že tak tam dáš nějakou červenou, žlutou, uh, nějakou bělobu a nějaký další jako barvičky, třeba trochu zelený, ale vlastně, a bude to vypadat dobře, než to bude malý, ale když vlastně máš udělat jako třeba dvoumetrový jabko, tak najednou jako a přiblížíš si třeba, nebo budeš se už jako na noťasů, nebo z fotky, nebo prostě budeš dívat co nejblíž tak zjistí, že jsou tam vlastně ještě úplně jiný barvy. A uh, je skvělý takhle s věc, pak zkusit namalovat takhle jako malou. A to je třeba jedna jako z technických věcí, co jsem si uvědomila. Ale i jako jsou to potom další jako typu, že vlastně to bylo hrozně fyzicky náročný. A... Vozit po žebříku. <laughs> a vlastně, že pak jako to plátno se taky chová jinak um, je problém ho napnout, potom zase zbalit a vyžaduje to vlastně jako úplně jiný odstup jinou práci jako vlastně že z toho žebříku potom nemůžeš jako odejít pět kroků dozadu a podívat se, ale musíš už tak nějak jako pracovat v té hlavě přemýšlet, jak to asi vypadá skládat si to dohromady a uh, byla to fakt skvělá zkušenost. Teď mě mrzí, že mě přijde všechno hrozně malý. Vrátit tomu. To jen se, um, až, až, až si budeš dělat to své studio, tak bude mít pětimetrový. Jo, určitě. A by se zvrátit za skvělým velkým formátem? Uh, asi jo. Bylo to fakt jako, bylo to náročný, ale že náročné věci tě posouvají. A zase pětimetrový obraz si nedáš do obýváku. No to to ne. A jak jsem vás dneska zmínila, tak ani do většině českých galerii. Hmm. Ale tak ty zahraniční na tom již to místo mají, takže já spolehám na ně hlavně. V <laughs> něco, co jsme zatím nezmínili tady v podcastu a chtěla bys o tom pohovořit? Um, to je asi uh, náročná otázka, ale ty nemáš ještě nějaké otázky třeba od. Já mám ještě, Instagramu od, mám ještě otázky, jako od tvých, jako, co jsem položil na Instagramu, ale chci dát uh -huh. prosto tobě. Třeba do, s Filipem Kurkou jsme nezmínili to, že budeme mít výstavu v Krkonoších uh -huh. a že že chce dělat, že už chce učit malbu u sebe v ateliéru, že skrz to si vzal větší ateliéra. tak mm -hmm. co dělá ten prostor, aby si pak jsme nedali konec podcastu a ty by pak smutná byla, že to nezměnila. Uh, asi Asi nemám nic moc, teď mě zatím nenapadá, uh, co bych mohla zmínit, mm -hmm. Ale budu o tom přemýšlet. Ještě. Tak, uh, tak já teď přejdu k otázkám z publika z Instagramového. A Eva Kozáková, psycholožka, kterou asi znáš, uh -huh. se ptá tvoje nejlepší barva. Jaká je tvoje nejlepší barva? Jsi to bude nějaká modrá a žurová. Tady tato? Jo, si jo. A nemáš nic na sobě zvruvého? Si ne. <laughs> a ty máš více méně černé nebo zelené věci na sobě. No, ale i modrý taky, hmm. nebo červený. Oči modrý hmm. a tak další otázka od Jana Větřelková. To znáš, že jo? Neznám. Ne, ne, ne. Tak jaký je nejlepší recept na koláček? O! Oh. <laughs> um, Mně tak asi ty kinutý jsou nejlepší. Mm -hmm. Můžeme ho pak dát do popisku, recept. Uh, a taky se někdy nepovedou. To je prostě kinutý těsto. A mám pocit, že Uh, jako to mě na něm hrozně baví. Uh, ještě jenom asi možná dovysvětlím, že často na mém Instagramu jsou fotky pečení uh, nějakých dobrod, protože na té vysočině vlastně doma neustále něco pečem a je to taková krásná forma vřelosti. Uh -huh. Pro to. Uh, jo, pak. no. A vlastně asi jako tvarohový s mandlema nahoře. Jsou moje nejlepší a do popišku můžem dát recept. No, no, no. Nepamatuju si teď, kolik, kolik je tam mouky. Podle velikosti koláče. <laughs> a tady Ryan. On má nějaký složitý jméno ještě na Instagramu. jaké máš doporučení pro nadcházející uchazeče na Akademie výtvarného uh. umění? Uh, no, měla uh, bych pro ně doporučení zajít za mnou, taky na soukromou konzultaci, <laughs> možná jako Filip Kurka, uh, říkám, uh, to je super otázka. Takže, mm. když, když je někdo, co se chce hlásit na abu, tak si může ti napsat na Instagramu a můžete se hlásit nějakou konzultaci. určitě, určitě. Uh. Budeš zlá, přísná učitelka nebo omzřelá puchtava. <laughs> Může být a bojí. Mm -hmm. A to bude asi nejlepší. Um, jako teď. Vždycky asi... pak budeš koláček. <laughs> ne, to ne, to ne, to ne to bych asi nedokázala. <laughs> to ne. Ale konstruktivní kritika je super. A vlastně, že taky záleží dneska na těch ateliérech, co jsem třeba slyšela, tak jsou i ateliéry na avu, kdy vlastně nedostane žádnou kritiku což mě přijde jako takový smutný. A, um, a asi bych teď jako doporučila uh, lidem se nějak jako zajímat o to, co se děje a vlastně mít svoje názory a tak. Mám totiž pocit, že um, když pak že už byl člověk v tom šestáku, tak vlastně viděl nějaký mladší generace na avu a ty byly často takový jako zahleděný do sebe a, a spousta věcí jim bylo jedno a byly mm -hmm. takový jako zvláštně zvláštní. A možná to je jako vždycky, že když dojdeš do toho šestáku, tak už přestáváš jako, vě, jako nějak rozumět lidem, a co jako jsou úplně jinde na začátku. Mláči, si <laughs> možná si um, Možná. možná taky ne, nevím, no. Ale uh, určitě jsou možné nějaké konzultace, protože jako teď jasně uh, jako, je tam ateliér kresby, ateliér malby, tam už se moc nemaluje, takže vlastně jako by tam možnost naučit se malovat, třeba kterou jsem měla já, takže myslím, že, že jsem se tam naučila malovat fakt hodně. Mm -hmm. Takže myslím, že už tam možná tolik jako není, pokud chce člověk dělat jako nějaký realistický věci, jako fakt prostě jako přemýšlet, kde je stín, um, co se tam třeba zrcadlí, protože některé lesklé věci, že barvy, jo, pojímají e, barvy jako těch dalších předmětů okolo a tak. Mm -hmm. A když jsi řekla sledovat dění kolem sebe, tak to myslíš jako celkově nebo v umění? Jo, v obojím. No jaké jsou tvoje, jaké informační zdroje by si doporučila, <laughs> jestli máš nějaký web, který řeší contemporary art? Mm. Jsi zahraniční zdroje? Dívám se na e-flux, e flux. Bo i -flux. Jo. No, ale pak jako v chodíme něco na mail, a tak jako um, jsou nějaké věci, které um, vždycky mám období, kdy se sleduju, pak se zase nesleduju. Uh, vlastně taky jsem uh, vyrůstala vlastně v tom, nebo v radách, jakože bude nejlepší, když vlastně budu pojímat co nejméně jako umění do sebe ostatních lidí. Uh, že vlastně jako, že jo, nemít Instagram, uh, dívat se vlastně třeba jenom na nějaký výstavy, které jsou jako prostě že až když jsou, a ne že vlastně teď už jako přijdeš na výstavu a už vlastně jsi ty věci viděl třeba dávno, jako na Instagramu to, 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 a tak, věci, jako jo, jo, jo většinou, Už to není tak, že, že to spíš o tom, právě teďka se řeší spíš jak je to instalaci, že se tam slaží, jo. Aby tě, mm. že teďka se slaží jako zaujímavost spíš tou instalací, než těmi věcmi, protože ten umělec ze na ty Instagramy, mm. A tak samozřejmě jako vidět obraz na Instagramu a brát něco jinčího. No. No, ale vlastně je fajn nevím, um, možná už jako, jsem to řekla, ale asi se nesnažím už teďka nějak moc jako koukat na uh, nějaký ty největší magazíny nebo webovky umění. Uh, mm ve světě. Kde přijde, že vždycky už se tam opakují stejné věci. Někdo, někdo, umře, něco se prodá za miliardu a pak vlastně se někde změní vedení. A to jsou zatím věci, které pokud jakoby do toho nevidíš, tak je to jako jeden puclíček třeba z tři tisíc. A třeba až tam budu, tak, tak se na to... Putnoval se prodala za 10 milionů. Putnová Jo, anebo Marcel Putna. Kde Marcel Putna? Jo, že jsi to? <laughs> ne, to ne. Marcel Putna je součástí mě. Jo? Mm. A jak se jak se Marcel Putna v tobě projevuje? <laughs> um, no, asi úplně jako stejně nejde to rozeznat. Um, ne. No že vzniklo jakoby na to, že jsem během avu e, teda narážela na to, že jsem jako žena a že prostě e, nebudu pak malovat a budu mít děti a protože všechny holky skončily s dětma a přestaly malovat a tak. No ale že už se to hodně proměnilo a už, jako, už je to někde jinde, myslím si, že teď je naopak jako být trendy žena v umění. Takže nemám šanci být fotograf teďka. Ale jo, jo. jo. A taky mám nějaký fotky. Můžeš je to potom zkonzultovat zase ty? To by mě zajímalo, co si o nich myslíš. Dobře, fotíš. No, tak že, jak jsem natáčela různě, mm. tak si mi fotila, takže to by mě zajímalo, jak se na to někde a Ale nebudu mít lepší fotky než ty. No. Co na... <laughs> tak jo, tak děkuji za. za poklidný rozhovor dneska. Já jsem mluvám za, za, že jsem byl dneska takový aktivní, protože jakož mám rýmečku. Mm. Ale tak snad zítra už bude cajk. Snad, jo. Tak děkuju za návštěvu, že mě přijala a za podcast. Já nevím, bude mi asi hodinu. A vidíme se zase někdy jindy. Mm. Já ti taky moc děkuju. Čau, za čau, do kamery. Čau, čau. tam tam, tam